Opakování. Učivá strana 1, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou menší než 12. Vybarvěte žlutě. Tak já si tady ještě označím tohle, abych na to náhodou nezapomněl a dopočítat. No, samozřejmě, že si můžete pomoci, pomoci, pomoci koleček, číselného si do počítadla, ale přece jenom příklady je vždycky lepší počítat v hlavě, aspoň je to rychlejší. No a když už to budu počítat v hlavě, mohl bych si i pomoci. 18 minus 5, já tam vidím příklad do deseti. 8 minus 5 a to se rovná 3. Jenže to není 8, ale 18 minus 5 rovná se 13. To je u očítání. Teďka sčítání. Tady vidím 15 plus 3, to je jako 5 plus 3, to je 8, ale to první číslo je o 10 větší. 15 plus 3 a výsledek bude také o 10 větší. Rovná se 18. Tak to zkusíme. Zkuste počítat. 17 minus 5. Správně, 12. 7 minus 5 je 2, 17 minus 5 rovná se 12. 14 plus 6. 20. No, to bylo trošku těžší. 4 plus 6 rovná se 10 a 14 plus 6 zavřeme tu další desítku, 20. 16 minus 2. 14. 12 plus 7. 19. 20 minus 8. 12, tady si to musíme trochu vysvětlit. 10 minus 8 rovná se 2, 20 minus 8 rovná se 12. 11 plus 4, 15, 19 minus 9, 10. Tak, zase jeden sloupeček, menší než 12, vybarvěte žlutě, beru si žlutou. Menší než 12 menší než 12. No ať koukám, jak koukám, dvanáctky nemůžu, to by bylo stejně, tak vidím jenom desítku. Je to tak? No ano, a výsledky? Ty máme správně. Tak, jeden sloupeček jsme zkusili, další zkuste vy. Já si myslím, že to zvládnete.